Maximální denní teploty vzduchu se budou tento týden pohybovat většinou od 16 do 21 stupňů Celsia. Minimální noční teploty očekávají meteorologové mezi 10 a 5 stupni. Nejchladnější z nejbližšího období bude týden od 9. do 15. října. Po něm by se ještě mělo oteplit. Budova bývalé hostinské školy ze 30. let a okolní pozemek na kraji Telče se co nevidět promění v moderní areál sloužící seniorům. Ve srovnání s jinými domovy důchodců na Vysočině bude v mnohém vybočovat. Je to zařízení, kde bude přes 120 klientů. Budou klienti jak klasická péče, tak i pro klienty s Alzheimer nebo stařeckou demencí. Je to otevřený centrum, je to místo setkávání lidí, to znamená, to není uzavřený areál jenom pro seniory, to znamená, tam budeme mít malou školku, budeme mít denní stacionář, budeme mít specializovaný fitness pro seniory, je to místo víceméně setkávání. Návrh v kraji zatím unikátního senior centra pochází od firmy Senior Holding. Tu vlastní skupina Senekura, která v České republice provozuje rozrůstající se síť zařízení pečujících o seniory. Do konce roku jich bude otevřených 13. Dva další projekty, včetně telčského, už pokročily k poklepání základního kamene. Tradiční oslavu Dne seniorů uspořádal letos kraj Vysočina v Třebíči. Během nedělního odpoledne se na Karlově náměstí představili nejen místní taneční soubory, ale i řada známých umělců. Všichni seniori se také během oslav mohli zaregistrovat do programu Senior Pasů, ve kterém je na Vysočině už více než 25 tisíc obyvatel nad 55 let. Den charity a koláč pro hospic, to jsou názvy dvou akcí, které pro nejen žďárskou veřejnost chystá v nejbližší době místní charita. O akcích a o tom, proč byste na ně měli přijít, nám přišli do studia povídat PRistka Lenka Šustrová, hezký den, a Jana Zelená, ředitelka oblastní charity Žďár nad Sázavou. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.